Výcvik růžových panterů se skládá z 10 bojových škol. 3 školy jsou školy. Chujitsu, 6 škol jsou školy. Big Chujitsu a 1 škola Růžitsu. Chceme jen porozumění mezi lidmi, nechceme násilí, ale všichni ostatní lidé chtějí násilí. A jejich úder můžete očekávat každým okamžikem. Proto jsme pro vás připravili speciální školu Růžitsu, která je zaměřena na preventivní útok. Výhody našeho bojového umění jsou naprosto unikátní. Vycházejí ze systému, které od nás převzaly bojové složky Izraele, USA, Finska nebo rumunské národní gardy, nebo co to tam vlastně mají. Protože naše Růžitsu je zaměřené především na lidskou palicu. I vy se můžete stát členy růžových panterů.